Ahoj, je tady další díl Red Cardu. Mým dnešním hostem je někdo, kdo sice nebyl nikdy fotbalistou profesionálním, ale přesto měl s fotbalem hodně společného. Vlastním jménem Otakar Pecina, rapper, bývalý bubeník skupiny Činasky a lídr skupiny Trouble Gang, vícemistr České republiky v thajském boxu. Nedávno vydal 8. studiové album s názvem Blackwoods Brett. Vyprodal O2 Arenu nejen jako hudební, ale i jako zápasník. Před 3 lety vyhrál nad Rytmusem v boxu, a to v 6. kole. V současnosti jeden z nejsledovanějších umělců. Marpo. Čau, chlape, vítám tě, ahoj, čau. Ahoj. Moje první otázka je pro všechny hosty asi takhle stejná, jo, začátek. Komu by si aktuálně dal v českém fotbale červenou kartu? To mě fakt zajímalo speciálně u tebe. Já se přiznám, že já teď už na fotbal tolik nekoukám. Mně prostě chybí ty doby, které byly za tebe, kdy prostě ten fotbal byl víc kontaktní a nebylo to jakoby úplně tak jako princeznovský, štrknu úplně blbě. Mluvím jako vyloženě teď o českém fotbale, takže já to tolik teď nesleduju. A myslím si, že to je škoda, protože za vás prostě ty časy, to, jako to byla ta zlatá éra toho fotbalu českého. No. Já jsem si právě čet s tebou jeden rozhovor, že si tohle, co říkáš, musím potvrdit, a řekl si, že tě bavil fotbal za doby Poborskýho, Nedvěda a Kolera, jo? Jako v té době tě to bavilo, a proč to bavilo v té době? Ty brno, že mi přijde, že se na to fakt dalo koukat, že to byl fakt hezký fotbal. Jo. Jo, že teď mi přijde prostě, že to je takový většině, co jsem viděl pár zápasů, jako já to nechci úplně soudit, aby mi pak zase nikdo neměl nějaký jako keci na mě, ale takový opatrný, furt se hraje jakoby na polovinu, pak vždycky nevědět co zpátky, furt se to vrací, je to takový jako nekontaktní, neakční, mi to přijde takový, nevím, no, že asi se to tak nějak jako hledá ten fotbal, teď mi přijde. Právě teďko jsem koukal, ty jsi teďka vlastně hodně zapojený do hokejové Sparty, ty jsi pro ně udělal song z nejlepšího, to intro, že jo? Oslovila tě jsi někdy i fotbalová Sparta, aby si něco pro ně nahrál, naspíval, nějakou hymnu? Ne, neoslovila, ne. Což mě docela překvapilo, ale neoslovila a byl jsem aspoň rád za tu hokejovou, protože furt je to Sparta, furt je to moje mládí, jako mimochodem, jenom přeruším, já jsem fotbal hrál, já jsem hrál házenou závodně asi 11 let, že já byl jako z Lipčic nad Vltavou, tam jsem hrál buď fotbal nebo házená, hrál jsem v obojí a fotbal jsem fakt hrál na nějakých 18, 19 a vím, že mě tenkrát někdo viděl na hřišti někde v Řepích a oslovil mě, abych šel někam hrát na nějakého klubu, jestli to byla nějaká divize nebo něco takového, ale máma mi to zakázala, řekla, že musím dostudovat. A útočník jsi byl nebo obránce nebo závodník? Útočník. Útočník, mě to docela, mě sporty jdou, já jsem, si myslím, že na sport docela talentovaný, když si vždycky tu hlavu jako, že něco chci dělat naplno, tak tomu obytu prostě všechno a většinou musím zaklepat, mi to jde. Já o tobě vím, že jsi byl takový jakoby hraubíř spartianský, chodil si do kotle, chodil si se dokonce i rvát. Jaký to bylo? Jak jsi to prožíval tu dobu? Bavilo tě to? Chtěl jsi někam zapadnout? Nebo bylo to tvoje nějaká jakoby životní jakoby v té době nějaká filozofie, že jsi chtěl, prostě byl si ten Spartan, hrdý Spartan, tak jsi se chodil rvát? Určitě byl, ale hodně to bylo i o tom rvaní, že já jsem měl takový komplex ze své postavy, že tenkrát byly většinou takový ty 100-kilový vyposilovaný frajeři a ty většinou jako na těch diskotékách vládly a já jsem byl 70-kilový kluk a říkal jsem si prostě musím dokázat, že se umím rvát, tak jsem se chodil i prát různě po hospodách a pak jsem si říkal, pak mě kamarád říkal, nechceš jít nikdy na fotbal jako prostě s náma a přimotal jsem se na nějaký rvačky a vlastně jsem si říkal, ono je lepší se rvát jako s lidma, kteří si pro to přijdou, než někomu dávat pár pohlavků, víš, takový tak hodíš tácek v hospodě no, jasně, a no, čumí, je to takový zbytečný, jako, jo, takže si myslím, že to bylo docela i rozumný jako rozhodnutí. Já si totiž nedokážu představit, že jste se třeba nějak domluvili, parta třeba 100 na 100, řekli jste si místo, nějaký pole a tam jste prostě na sebe vletěli, jo, jako má to nějaký pravidla vůbec u těch rvaček nebo? Já jsem chodil takhle asi rok a půl, jo, že já jsem nechodil nějak jako aktivně servát jako třeba 10 let, to jako ne, ale docela jsem se tomu věnoval a pravidla to měl, a záleží s kterým týmem, no, pravidla máš, Slaví, když byl třeba někdo na zemi, tak se jako nedokopával, když řekl dost, jo. Ale když to bylo třeba s Ostravou, tak tam moc jako pravidla nefungovaly, no. Takže ze Slaví fungovaly, jo? No ono většinou ze Slaví to bylo tak, co si pamatuju já, tak to bylo, že Slávy se vždycky sešlo tak 40-50, jelikož to všichni věděli, tak se sešlo třeba 200 Spartanů. Yeah. Ale když pak sešlo třeba na Brno nebo na někoho jiného, tak tam se asi tolik lidí nesešlo, to většinou chodili ty starý. Jako no. Takže to chápu, žádná zbraň, žádný boxer, žádný, nevím, nějaký pendrek, prostě jenom holí ruce. No, chápu no, to správně. Přesně tak. A ten, kdo leží, tak prostě leží. Jo. Už se do něj nekope, už si ho nevšímá. Říkám, ale záleží prostě, jasně, jak vyhecovaný to bylo. No. Ještě by mě zajímala jedna věc. Kterýho teďka, jestli se to vůbec dá říct, fotbalistu si vlastně vážíš? Kdo ti takhle utkvěl v hlavě, jestli máš
někoho, o kom by si řekl, jo, tak to byl fotbalista, jo, super kluk, parťák, jako bomba. Máš někoho, koho si opravdu vážíš? Ty brďo, tak ono to jde skrz ty generace, ať je to třeba, nevím, Pepa Bican, jako úplně ty starý, Tonda Panenka, pak přesně, to neříkám, jako abych ti tady jako lez do zadku, ale jasně. Ty, přesně Poborský a tyhle ty lidi, třeba Vaška Kadlece. To vím, ano, to byl můj spoluhráč v Červeně. No, to je taky jako super kluk a jsem rád, že se k tomu vrátil mimochodem. Tak říkám, ono je to jako na příštíma generacema, že se to tak jako různě střídá. Jak se dneska koukáš na ten kotel fanoušků teďka spartianské? Jakoby, nejenom možná spartianské, ale všeobecně na ty kotle fanouškovský. Jak teď, když se s odstupem času na to podíváš? Tak mně přijde zajímavý, že někdo vytváří tu atmosféru, jo? Že když si vemeš jako ty ultras, který opravdu tvoří, dělají pyro a ty choreografie a takovýhle, tak mi to přijde super, že opravdu, když máš i nějaký zápasy, jako co se týká i v Evropě, tak někdy to opravdu vypadá skvěle. Jo? Že opravdu se udělají nějaký plachty a já nevím, cokoliv oni vymyslí, jako opravdu to je zajímavý a myslím si, že to jako velmi obohatí ten zápas. Malinko odbočím, bojíš se stále letání? Ty brdo, jak kdy, teď už moc ne, se přiznám. Počkej, no ale máš rodinu? Ty jsi říkal, že od té doby, co máš rodinu, se bojíš letání. Já jsem se hrozně bál, ale teď jsem začal zase, jakoby, nebo teď, když je covid tolik ne, ale předtím už jsem lítal fakt hodně a ono trošku už to je takový, že už to jako... Takže nějakýho frťana třeba před letem? Jo, tak to určitě. Jako, to no, určitě, to jako, já si myslím, že my jsme postrach letušek jako naše kapela. Opravdu podle mě, když zjistí, že letíme my, tak se musí křižovat. Jo. Jakože nějaká panika nebo nějaká... Ne, jako, to ne, nebo, to ne, ale je to hodně fakt už, kalba, jo. Jako no. Kalba, jo. Jakože opravdu, my, jako si pamatuju, když jsme letěli třeba točit klip do Almérie, tak náš fotograf tam ležel v uličce, letuška přes ně překračovala, jakože to fakt byl masakr. Letěli takový ty lidi, co se fakt zaplatili tu dovolenou, jako to nemyslím blbě, ale fakt se těšili, teď tam mají bandu těchto kreténů. Teď náš DJ vždycky říkal, no já je vůbec neznám, ale kdybyste viděli, kolik za to berou peněz, hajzlové jedny, a jo, teď celý letadlo nadával, jako my jsme fakt byli jako super parta, no, na tohleto. Máš krásný tetování, mě zaujala jedna věc u tebe. Ty máš Belmonda vytetovanýho, Funéze, máš těm filmovým veličinám nějaký vztah? Nebo zvýrazňuje to něco, co tě třeba motivuje, nebo co tě k tomu vlastně vedlo, k těmhle motivům Belmonda, nebo podobně znám Belmonda a Funéze? Já jsem byl vlastně můj nejlepší kamarád, celý život byl můj táta. A my jsme spolu koukali na francouzský komedie, na třeba na Růžovýho pantera, ještě jako... když pominu tu Francii a koukali jsme na to fakt celou tu dobu, vždycky, každý rok, vždycky dokola jsme to projeli, tu kinematografii a zase zpátky, každý rok. A já prostě Funéza a Belmonda úplně miluji, takže mám k tomu jako veliký vztah, ale je to hodně zapříštěný tím tátom. Marko, nějaký spartianský kerky máš? Já mám spartianskou vyloženě nemám, ale z dob fotbalu mám. Když mi bylo 19, tak jsem si nechal udělat krefa fotbal na ruku, jako blatný fotbal a... Ještě mám oldschoolovou kéru, kterou jsem nechal udělat někdy v 8. Byla moje třetí kéra a nechal jsem si udělat vlastně takovou pěst jako Praha City s pěstí, jak zamačkává jako těžkou oděnce. Aha. To je super. Hele, řekni mi, co si opravdu myslíš o fotbalistech? Ale teďka natvrdo a ono ruku. Strašně záleží, jo. Jako mě jediný, co mi jakoby vadí, je občas... Takhle, já tomu rozumím, že chceš vybojovat třeba penaltu a tak dále, ale nikdy je to prostě na mě moc velký divadlo tím, jak já pocházím z těch bojových sportů. Jak já jsem vlastně hrál ten fotbal, pak jsem začal dělat thajský box a občas mě ještě ty kluci zavolali, pojď si s náma zahrát, já pak nikoho vzal jako přes náty, vlastně jak si zvykli tou holení jako kopat, že? A vím, že mi jako vyhodili mě, říkali prostě už sem nechoď, jsi prostě surovej, blablabla. Tak jako říkám, strašně záleží, když někdo hraje, jako si hrál ty, tak je to super, ale prostě takový ty panenky, jako napomádovaný, moc to nemusím, no, na rovinu. Vím, že asi teď si udělám hodně nepřátel, ale prostě občas mě to divadlo fakt jako vadí, no. I ta atmosféra kolem toho fotbalu asi kolem tě moc jakoby už nebaví, věď už, jo, to prostě... Ono se to strašně změnilo. Prostě, no. Ale to já si s toho dělám srandu, jako ona je to obecně celá ta atmosféra té společnosti, já jsem zapříklad děrek oldschoolovej, takže... Fakt, jo. No, jako teď všechny ty transgender věci a tohle, jako to už je fakt jako totálně mimo mě, já tohle úplně nemůžu, takže já bych se nejradši odstěhoval někam do lesu a žil někde. Počkej, kdyby ti dal někdo nabídku, hele, pojď na Spartu do kotle, teďka budeme mít nějakou řežbu, nějaký tvůj dobrý kamarád Spartan, tak by si mu řekl, ne, já už to mám dávno za sebou, já nejdu. No tak jelikož jsem jakoby vedený furt jako profesportovec, tak určitě jako... Už vlastně ty by si nemohl. No tak by si dal kukličku, ne? No ale já bych tohle nedělal určitě. Ne, taky už mám jako děti a tohleto a jako nahnat se... Já jsem měl nějaký určitý průser před pár lety, že jsem někoho profackoval, kdo byl na mě drzej. A začal to vyšetřovat policie a jak už mám prostě ty děti, tak jako já jsem z toho byl trošku vyděšený. Jsem říkal, ty vado, kdyby náhodou jako je neuvidím tady rok, dva nebo něco a to už jako mi teď za to nestojí. Tohle mi přesně říká i Luboš Vrňata, že už se taky nepouští do nějakých velkých věcí, protože už má strach, jo, protože ta doba
ta doba je úplně nikde jinde. Ono jako fakt, já nevím, v roce 2000 a dál, když se tady v uvozovkách skákalo po hlavách, prostě nikdo to neřešil, neměl nikdo mobil, aby to točil. Dneska prostě já po někom vyjedu a 20 lidí vytáhne telefon. Já jsem taky nějaký chlap, mě poslal do prdele, jako že jsem na přechodu někde blbě dobrzdil na motorce a začal mi řvát jako do čuráků. A mě to tak nějak jako nedošlo, a pak jsem zastavil na té motorce a šel jsem proti fra, okamžitě vytáhl telefon a na policii, natáčím tě a bude to na policii. A říkám, tyjo, co je to, jde kurva za dobu, jako no. Ježišmarja, no tak. Že z chlapů se stávají hrozný, jako stračky, ta doba vi, takový, nahrává bábovky, srabu, vi, brutálně, no. Přesně no, přesně no. A přijde mi, že já taky, tenkrát jsem měl nějaký freestyle na Štvanici a nadával jsem jako na Slávy, pak jsem šel na koncert, potkal jsem se tam ze Slávistama, dostal jsem prostě do kopáno a taky jsem nevolal jako policajty, no mě tady nikdo, no jasně, když, to, když se to řešilo, tak nevím, neviděl jsem, nevím, kdo to byl, jako, tak jsem dostal do držky, prostě, no přesně tak, no. Stane se, no, přesně musíš tak. To trošku vzít jako chlap, no. Přesně tak, no, když dáš, tak musíš jít i přijmout, to je, přesně tak, tak to no. Prostě, no. Ale v současné době, o tom se hodně mluví, píše, se připravuješ na zápas s Terminátorem, samozřejmě s Vémolou. Prosím tě, můžeš mi říct, jak to dopadne, nebo jak, co se bude dít, nebo bude ten zápas, nebude ten zápas. My všichni natěšený právě, ale my fakt nevíme. Já strašně doufám, že to bude. Já doufám, že ten Carlos to dohojí, ale prostě já vždycky mě nasere, protože se pojím na jako Instastory, on tam dřepuje. Když mu prostě doktor řeknu, že má ruku úplně v hajzlu, on je trošku jako v tomhle fakt magor. Já doufám, že to bude. Fakt se modlím, aby to jako vyšlo, protože mi na tom strašně záleží. 3 roky jsem jako usiloval o ten zápas, aby byl. I ten covid to trochu jako zbrzdil celý to vyjednávání, tak když už se konečně jsme se dokopali k tomu, že to bude, tak bych byl fakt nerád, že ten zápas odpadne kvůli tomu, že nedoléčí ruku. A i mi to přijde, jak se jako furt prezentuje jako ultra profi sportovec, tohle není profi, jako jo, že prostě musíš trošku jako já měl taky urvaný rotátor v ruce, jasně, a jasně. Taky jsem nešel druhý den na box prostě, jo, že necháš to prostě doléčit, no. Ne, ty mi to trošku zavání tím, že jakoby už tímhletě vlastně by řekl, nebo dělám si ne, ale já ho nechci, samozřejmě nevíme, ale jo, že něco dělá a pak řekne, ale já bych rád s tebou do toho šel, ale prostě ono to nejde a nevím, mám z toho takový pocit, že nepřeju mu to samozřejmě, jako všichni bychom si přáli vás vidět v ringu, ale já si myslím, že to bude asi konečná, tyjo, že... Já doufám, že ještě aspoň tomhle jeden zápas dá. Že to dohromady už asi nedá, no, že toho je tolik těch operací a zranění, že... Tak ono víš, v tom profi sportu, jak je ten zápřah na to tělo je prostě obrovský, no a už jsme jako nejsme nejmladší. Já vím. My jsme stejně starý, jenom 630, jako já to sám cítím, jako když se když trénuji třeba doufázově a mám se ráno zvednout z postele ve 20, to jsem vyskočil, letěl jsem na trénink, prostě a teď jsem jak Děrek Vohlej, než srovnám no, plotínky, jako je to peklo. No, ano. Já vím, že třeba teďka se zeptám, já vím, že třeba je to asi neporovnatelný, nebo nedá se to ještě srovnat, když budeš brát zápas s Rytmusem a teďka co tě čeká s Vémolou, dá se to nějak porovnat nebo připravit na to, že by tom plus minus mohlo být podobný? Nebo že ten průběh toho zápasu by mohlo být podobný? Samozřejmě záleží na tobě, jak zvolíš taktiku, další věci, já samozřejmě vím, ale dá se to nějak porovnat? Plus minus, je to váhová kategorie asi plus minus stejná, chápu to správně? No váhovka je podobná, s Rytmusem to bylo 82,5, ale prostě Patrik byl jako v úzovkách vyžraný a Carlos má prostě 100 kilo ve svalech, jo, takže jako je to úplně něco jiného. Prostě Rytmus byl amatér. Carlos je profesionál, i když podle mě boxovat neumí, ale prostě furt je to profi sportovec, který opravdu umí třeba s tou váhou, on dělá jako zázraky, to je neskutečné a to má z té kulturistiky. A ta taktika bude úplně jiná. Jako já jsem se s Rytmusem zbláznil, chtěl jsem ho přizabít, prostě přesně jak kdysi na fotbale, taky to podle toho vypadalo do dneška toho litu, že jsem zlomil ruku, viď? Že jsem to taky, že jsem to posral prostě, protože já jsem ho měl v klidu ukončit ve druhém, ve třetím kole, mohl jsem mít klid. A místo toho jsem dělal prostě hovadiny, vystřílel jsem se tam na konci druhého kola. Ano. A s tím Carlosem chci předvíst úplně něco jiného, takže na to se i připravu úplně jinak. My už jsme pak trénovali jenom jednou denně, protože to bylo trošku těžký skloubit jako s tou střídavkou s dětma, ale já furt věděl, že mi to bohatě stačí. Já jsem stejně přesně věděl, že i kdyby došlo na nejhorší, tak ho vlastně ubiju i jako poulečně, jo? Že prostě on někde tenkrát řekl, jako čo sama dosrat, že je bitka, a jsem říkal, počkej, tak uvidíš, jaký to je prostě, když dostaneš fakt granáty do huby. Jako. Právě mě to přišlo, že ty jsi to jakoby tím, jak jsi to pouštěl, první kolo, druhý, třetí, že jsi to chtěl jakoby tímhle, že jsi to vychutnával vlastně, že jsi to chtěl tam držet v tom ringu, jakoby co nejdýl mi přišlo. Ne, to ne, já to jsem ne, ho chtěl jo. co nejdřív sundat, jo. Ale prostě problém byl v tom, že on pak začal i, já jsem z thaiboxu zvyklý i na menší ring a na klinč a na takovýhle věci a najednou mi začal brutálně zdrhat a já jsem furt za ním utíkal a vlastně už jsem ho jakoby nemohl dohnat a když jsem udělal nějakou kombinaci, on uhnul a svázal. Jenomže v thaiboxu, když sváží, jak může pokračovat dál vlastně. Jasně, jako, a tam to rozhodčí přerušil. Tam to přesně jako rozhodčí přerušil, no. Jasně. Takže tvoje příprava, chápu to správně, na takovýhle zápas trvá třeba půl roku. 3 měsíce je ta vrcholná. Jako já trénuji furt, ale jako 3 měsíce se pak jedu jako bomby, no. Co to znamená pro tvoje okolí?
pro tvoji rodinu, pro tvý přátele. Je to pro ně těžký jako v to období vydržet jakoby vedle tebe nebo poblíž, jakoby, jo? Jaký to je? Jaký to je být takhle, když máš před sebou takhle těžký zápas? Musíš se samozřejmě soustředit, připravit. Jaký to je pro to okolí a pro tu rodinu? Je to hrozně těžký to skloubit. Jelikož, jak jsem říkal, máme střídavku a mám vedle sebe i přítelkyni, která má taky kariéru, takže to není jako, že mám, když to řeknu blbě, paní v domácnosti, co se mi stará jako vlastně chůvu o děti, ale prostě samozřejmě mi pomáhá, ale prostě musíme to nějak jako prostě vybalancovat celý a je těžký třeba vstávat prostě v 6 ráno, udělat svačiny, prostě vypravit děti do školy, pak jít na trénink, pak je vyzvednout, v oběd vzít koníčky, zase na trénink, je to fakt těžký to jako... Tak je taxikář malinko, ne? No jasně, tak všichni rodiče tohle znají, no. Ale je to prostě... těžký, než když mi bylo 20 a prostě byl jenom box, nic jiného nebylo, jo, prostě box nebo muzika. A to jsem dělal naplno. Teď je to prostě jako těžší, ale tak jako nechci se na to vymlouvat, prostě připravím se maximálně, co to půjde, ale i to je v tom boxu je to takový, jak se ti bude ta agresivita, seš prostě nervóznější, vylítáváš mnohem jako potom jako rychleji, je to jako náročný podle mě pro tu partnerku. Já jsem vždycky chtěl pochopit jednu věc. Vy musíte schazovat nějakých plus počítám dobře nějakých 11 kilo teďka ne, momentálně. Ne, to je strašně záleží. Jako teďka před tím záleží. Zápasem, má nějakých 95, 11 kilo. Prosím tě, co to udělá na, tom, na ten organismus, na tu hlavu? To přeci musí být úplně až stresující, ne? Pro mě tolik ne, ale já jsem nikdy neskazoval nějaký jako velký, jako takovýhle, protože to se dělá až teď v tom moderním MMA, že se odvodňuje brutálně, to se za mě nedělalo tohle. Já většinou nastoupil do váhovky, ve který jsem tak nějak plus minus 2-3 kila byl. Ale teďka budeš muset ale schodit. Teď budu schazovat, ale já jsem teď vyžraný, takže jako to, ono to jde pak samo. Ono, když nasadíš nějakou, jako, já je to jednoduchý, prostě musíš mít větší výdej než příjem, že jo, jako kaloricky. A když pak jedeš dvoufázově, tak ono to spálíš. Já vím, ale to se přeci odrazí i na tvý náladě. Ne? No tak jako bez dobře, když máš cukr, jako je to nepříjemné. No, jako, no. Takže já jsem pak jako většině na straně, já říkám, vlítávám, tak je to takový jako doma pak náročnější, no. To jsem, ano, dobře, že jsi řekl doma, co by si tomu řekl, kdyby tvůj syn šel ve tvých stopách a třeba chtěl být zápasník MMA a že ho to baví a... Já to mám tak, že ať si cokoliv, když bude chtít dělat balet, já ho v tom budu prostě podporovat, jo, je to moje dítě, nebo moje děti miluje nadevše, jako netlačí mi do ničeho. A on to vždycky, oni to tak mají, on se ho střídá, jako malá, tak chce furt, jako, nebo malá, už bude 9, ale tak chce jezdit na koních, jako, tak jako furt lepší, prostě, než aby se někde potulovala po ulici s nějakýma partičkama, jako je na tězdí, jako právě, že do toho sportu jako spíš jsem rád, že to dělají. Malej teď hraje za Duklu, chodí na fotbal. No, na Duklu, jo. Proč na Dukle? Mě to poradil Vašek. Vensa ti to poradil. Vensa mi poradil, že říkal, hele, vydrž, nech ho na Dukle a když budeš šikovný, já se pak vytáhnu někam jinam. To ano, to je jasný, ale tak Vensa začala předpokládám na Bohemce. Jo. Nevím, proč na Dukle, no, dobře. No hele, já ti to vysvětlím, je to úplně jednoduchý, jelikož bydlím na Hanspalce a sejdu z kopce a tam je Dukla, takže chápu. Je to fakt jednoduchý, jako tam nebylo moc co řešit. Jako, no. A jde mu to. Je šikovný, ale musím ho občas, je to takový, já jsem si říkal, že nebudu takový ten rodič, jak řve na to dítě, když to řeknu blbě. A to ti nedá. Ale prostě pak ho tam vidíš, jak třeba, oni ty děti jsou takový, je to fakt už jiný, než to bylo za nás. Jo? Oni třeba stojí u brány, ty čumě a tam letí balon okolo, jo? Oni jako se na něj podívají. A já už jsem to třeba nevydržel, já říkám, běj po tom hřišti, a on pak jako začne běhat, začne fungovat, jo? A fakt je šikovný, dává góly, jako, ale člověku musí trošku nahecovat. No. A má tendence, když třeba takhle nahraje nebo dá gól, hned se na tebe podívat a hledat? No jasně, samozřejmě, okamžitě kouká, jako, že tak, jak tak, tak udělal jsem dobře. Pochválit, ano. S Martem se ještě neloučím, ukončili jsme první čas a kdo bude chtít, tak si nás pusťte na Patreonu. Čau. Tak já už tenkrát, když jsem byl na Spartě vlastně v Londýně, tak už se nesmělo ani stávat. Ne. Že bylo zakázané jako stávat, muselo se sedět, jako už tenkrát to bylo rok třeba 2007. Já vím, že byl Millwall versus jako Chelsea, byli největší, jako to bylo jako takový derby, vždycky oni měli ty headhunters, že Chelsea, to byl nějaký dokument. Ano.